never changes. Let's go, pal. Čau lidi, tady DoedX. Dneska vás vítám u pokračování z téhle série Fallout. V minulém díle jsme se šli podívat do jedné velké továrny, kde byli raidři, ghoulové. Docela jsem se párkrát lekl, jo, ale nic velkýho. What do you mean by that? Mezitím jsem rozhodně jako nezapomněl tady něco málo tady máme, nějaký, vole, nevím co to je. A hlavně rozhodně jsem nezapomněl tady na tohle. Udělat naší první turetu. Tady je. To nás tady bude teďka bránit. No, ale v dnešním díle jsem slíbil, že se koukneme tady do tohohle satelitu, který tady je. Jo, bude to asi těžký, vůbec nevím. Hej, co po mě vyběhlo jako? Je tady? Je. Tak. Opatrně bych chtěl. Jako nezapomeň se rozhodně zapálit. Jsou ty morati, aha. To vemu. V range. Ne. Tak to se fakt předvedla, vole. Bude tady něco, že jo? Aha, my někam vcházíme. Já doufám, že mám nábor takové ty rychlopalebné zbraně, co jsme minule našli. Ani jeden, no. Tak, brokovnice nás musí podržet, jako. Který nenastraší ani elektrika. Čili nebyly nám 3 pokusy, že ne? Já ho viděl. Pičo. Kurva. No tak to ne. Co ten demen má v ruce? No tak tady asi končíme, bych rád řekl. Nevím, co si mám dát. Psycho. Mentoly. Nebo co to je. Nevím. Jet. Čo? Tak to je hodně silný kokain. Ne, my ho bereme. Ne, tak přebiju, jo? A jedem. My jsme se hraní, nám to jde. Nám se daří. Ano, druhý minigun, beru. Hej, to je fakt asi už není moc, jako. Což je jako blbost, ale. Když prostě něco nemůžu najít, tak to pro mě znamená. Aha, to je pouhá lež. Ať se může tady posvítit večer. Bůh ví, co budete dělat. Pre-war money nechceme. Všechno si to vemte. Pičo, já beru strašný sračky. Tak to vám nedám, to jste se posrali. Dobrý trade. Díky moc. Potvrdil jsem to, že jo? Jo.
vás to pracuje víc. Hi. Lucy! We could use some help picking melons if you've got some spare time. No tak to zní I'll skvěle. get the caps for any you can bring me. Sure. I got time to help out. Great. I knew you would help us. Budeš se mnou bavit? Miss Abernathy. Thanks for agreeing to help. Tak. Tebe otravovat ani nebudu, nebo bych musel ještě trefit. Co mi sdělila? Trošku bych řekl, že nic. Not many people would offer help to strangers. Tak jo. Dobře, běžte pryč. My se s váma už nebavíme, rozumíte nám? No. Kam bychom se ještě dneska mohli podívat? Máme čištění tohle, máme tady tohle, to a i tady tohle. For a new settlement. The trouble is that some Dobře, kind tak of si ještě vicious počkáme. beasts are layering there. Once you clear it out, set up a radio beacon to let settlers know about it. Before you know it, we'll have a thriving new farm instead of wasteland. We'll take Jo, back jo, the jo, už vím, Commonwealth, kde to je. one piece at a time. Tam se můžeme ještě v dnešním díle jít jenom podívat. Jo, počkej, to není tam, kde jsi... Jasně. To bude až jiná farma ještě. Jsem věděl vlastně. Něco jsem chtěl, jo, už vím, co jsem chtěl udělat. Já jsem chtěl přidat nějaký ty postele, aby semka mohlo přijít i více lidí. Moc jich tady nedáme, jak tak můžeme vidět. Tak. No, máme jich tady 6. Rozhodně já tam půjdu z nějakého nejbližšího místa, kam vlastně já můžu jít, což je muzeum. To je škoda mluvit, to je fakt škoda mluvit. Škoda mluvit. Hodí mi to, doufám, tam, kde já počítám. Což je tady, jak jsme senka došli. Že jo? Zkus říct, že ne. Jen to zkus. Budu ti radit, neskoušej to. Ty zmrde! Dobře. Já se ještě tady proběhnu. Já jsem úplná piča. Tak mi pojďte! 1! Slabý kus! Trotle. A pes se ztratil. No zabiju! To nechám na tobě, ne? Snad. Blázen, no prostě jsme tady. Zjistil jsem, byla to figurina. Tak, my musíme udělat tento objev. Já vím, že tam je. Je tam. A když hra říká, že není, tak není. Však my na něj narazíme zase. Cože? Počkat, co? Co? Špatně vidím. Jestli pak jsme jich právě nesebrali 7. Tak ale... Abecedu, musím... Sebrali jsme jich právě 7, máme jich 8. Ne, ale... To jako vážně? Já vám říkám, že já ho pustím znova. Já tě pustím, to mi věř. Jakože, myslíte, že něco tady to bylo? Nebo že tady dementio, vole, schovali? To těžko říct. Co by to mohlo být? Menu? Gets. Nic není lepší než pravda. There we go. Vidíte, když řeknete pravdu. Construction worker. Yes.
Máme ho znova venku. Jako jsem rád, že jsme ho zase znova pustili ven. Ale nevím, proč se teda schoval. No ale, abych se vrátil k té věci rychle. Přestaň mě do toho skákat, budeš mluvit až ke konci, až se budeme loučit, jo? Rozumím. Takže jestli se vám tady tohle video líbilo, nezapomeňte zanechat like, popřípadně odběr. Jestli byste chtěli pokračování, stačí jenom vědět. Ale já to i tak dotočím. A rozhodně se uvidíme u dalšího videa, kdy půjdu té farmy. A možná i něco více. Takže já se vám tady loučím s tímhle robotem. Zatím čau.